It's all about humanity. About humanity. I když se s ním byla, může to být každému prdele. Aha, bro, ne asi každému to může být uprdele. Jen mě sere, jak lže týpek. Jasně, Ježiš si vole. Pane bože, kdo to řídí, ty vole? Kdo tomu dal řidičák? Není content, babe. Brev, já se nestím za to, že ho dopisuju podobně. Že jenom sleduješ od 6. listopadu. Ty vole, tak to ne. Čemu jinému jsou ty stories? To je strašný, vole. Like, jako neumí se rozjet, ty vole. Important, aby někdo tam dement. Holek. A kluku, z nich to dělat debily. A teď se těšme, úplně vole. Zbytečně, jako ty vypadáš jako ten clown teďka. Už to se chcíplo. Ty vole, já nevěřím jako tomu, že jsem 100% Pane bože! Kdo tomu dal řidičák? Já nevím, hele, napište mi svůj názor, já jsem se uchechtával. Ty vole! Je po 156. vole. Dejte like, a neumí to. Účet. Proč mi nechcete odpovědět? Co to je za peníze, který jste chtěli z toho účtu vytahovat? Prosím? Nerozumíte? Co to bylo za peníze? Moc dobře rozumíte. Ano, jedu pomalu, tak to dám doleva. To dá přeci rozum, že jo? Případ duelu Admiry Praha a Českých Budějovic B nakonec neměl žádnou dobu.
pojedeme vedle sebe, jak totální vole lopat. Tady auta, tady vole mistr vole, Mitsubishi Colt, jede 60 a jde doprostřed vole. Tak co ti je? Vole, košiláč nějaký vole. Vole, nejď na ten obrubník ty. Letý Ukrajinec Andrej. V Praze chodí už 3 roky na smíšenou No, nevím teda kam jedeš. školu a na jaře ho čeká maturita. Právě na středních školách. Jo, jako proč ne, vole. V roku zvýšil počet ukrajinských žáků nejvíc. Skoro o 40. No ty tam nemáš co dělat, vole debile.